Takže když se to spojí dohromady, tak on si na základě těchto svých kroků, ať už domácích nebo i zahraničně politických, vytvořil jakýsi pevný blok, pevné jádro přívrženců, kteří ho chtějí volit a budou ho volit, a zase jako velmi početné jádro, početnou skupinu velmi vášnivých odpůrců nebo silně přesvědčených odpůrců. Tak zaprvé, já jsem se díval na ten seznam, co vyběhl z ministerstva vnitra. Já se obávám, že Andrej Babiš nekandiduje. To je to. Ať je to tedy tentokrát Praha, která dá svůj hlas kandidátovi z podporu regionu. No, toto je jiná metodika. No, to je první přístup můj vůbec k té kandidatuře. Tak ty ostatní kandidáti vlastně se opírají nebo chtějí získat hlasy od jiných voličských skupin. Cílí spíš na ty městské liberální voliče. Určitě to platí o Jiřím Drahošovi, Michalu Horáčkovi i Marku Hilšerovi. A pak ještě zvláštní kandidát Mirek Topolánek. Tady si myslím, že spíš on chce cílit na voliče ODS, ale i tak ty voličské skupiny, které on cílí, prostě nejsou ty Zemanovi. Takže by ti ostatní kandidáti se hodně přou, bojují mezi sebou o podobnou skupinu voličů, tak Miloš Zeman vlastně žádného takového bezprostředního soupeře o to své vlastní voličské jádro nemá. Takže vlastně on žádnou jako kampaň ani dělat nemusí. Já vás ještě jednou vítám, naše kandidáty. Tady bude mít na začátku minutu na své přesně na odpověď, to bude otázky typu ano, ne, souhlasí, nesouhlasí. Kandidátu, který by byl ještě schopen dnes nějakou radostí, ale zabít a stáhnout králíka, protože otec je choval, ale... Efektivní život prožil v průmyslu a ve fabrikách, tak si naprosto přesně uvědomuju. On to trošku odlehčil. Takže já už nebudu dál mluvit. Čeští zemědělci za přispění komunistické strany Československa. Tohle mě formovalo a které vlastně vidíme dodnes. Pro mě je venkov nejenom místem... Dostali jste všichni při vstupu... Problémem malých a středních zemědělců je byrokracie. Dovolte mi citovat z vaší selské revue. Kolem Florencie... Pro mě sedlácký stav a sedláci jako takový představují lidi, kteří mají pevný a hluboký vztah a malé políčko, takže v podstatě byl do předah. Velice se omlouvám. Děkuji. Tak. Se všechno zlé vyhýbá vám i vašim blízkým. Nedávno se mě ptala jedna novinářka v takové anketě Pivo, víno, Slávie, Sparta, taky se zeptala město, vesnice. Miloš Zeman už sám, bo to ten jeho... To je okolí. Oni jsou schopni stále jako vypracovat takovou racionální, nebo řekl inteligentní politickou strategii, která by jim mohla Miloši Zemanovi zařídit znovu zvolení. Určitě pokud jde o postup do druhého kola, tak to si myslím, že se jim už podařilo v podstatě.